Takže rozhovor s Markétou Trnavskou poprvé. Takže, kapka. Takže dobrý den. Co byste, tak začneme nějakou lehkou otázku. Co byste udělala, kdyby vás nasilnili? Určitě bych šla na policii. A kdo na světě vás dokáže nejvíce naštvat? Nejvíce? Nejvíce? To je ten trulík. Dobře. Kdo, koho na světě nejvíce milujete? Asi všechny. Kdo se mnou baví. Dobře. Kdo... jaký človíček vám dokáže pomoct? No. Asi všichni, co se dobaví. Asi všichni. A nejvíc Nikol Mičová. Děkuji. Co si přejete ze všeho nejvíc? Úplně ze všeho. Kdybyste mohla něco změnit, tak co by to bylo? Abych měla kluka hezkého. Dobře, pardon. Tak, dobře. Takže nahrávání s Markétou Trnavskou podruhé. Takže Markét, kde jsme to skončili? Co se vám líbí na mě? Na vás? Ano. Můžeme si tykat s Nikol. Dobře. Dobře. Díky. A co moje podprsenka? Je černá, vidíte? No, tak černou si ještě budu kupovat, ale tak jako. Ne. Dál. Čeho se nejvíce bojíte? Čeho se bojím? Že nevyjdu základku. Že prostě propadku. A čeho se nejvíce bojíte jako psychicky, jakože třeba ve tmě? Ty se nebojím čeho, jenom když jsi u kamarádky, jakože u tebe, tak se bojím všeho. Pak si tady straší. Já zavřu tu skříň, jo? A otevři prosím tu žalosku, je to tma. Dobře. Takže, čemu se smějete? Nejvíce. Nejvíce? Nevím, jen tam, když mi přijde něčeho. No. Tohle vám právě přišlo směšné? I když je třeba něco slyšel, tak Takže se smějete pořád. jo. Takže to bylo vše o Markétě Trnavské a za chvíli nám přijde host, který nemá jméno. Jo, aha, už natočíme. No, nevadí, mě nevidíš. Už tam asi prsty. Počkej. no. Tak, dobrý den. Takže, já jsem nikdo. A právě jsem ve vaší mysli. Takže, nádech. A No dobře, tak to už nám stačí. Jakou školu navštěvujete? Navštěvuju. Zatím žádnou, ale budu navštěvovat 22. května. Dubna. Je duben, že? Mě můžete vidět na škole z Srbska. Ano, navštívím školu, moji bývalou školu, protože u nás ve škole jsou prázdniny. Tak. No, jinak chodím na gymnázium, kolik já vole. Kde? V Porubě. Co vám nejvíce chutná? To bude hodně
Aspoň 3. Hambáč. Nejvíc. Pizza. A takové ty bílé věci z tekuse. Znáte to? Ne? Aha! Tak já bych řekla, že se mnozí to neví, ale většina jo. Jako třeba například mlíko. Tak se to myslela. Aha. Tak. No, dobré, stočí. Prostě. Třeba... Jak se dneska máte? Jo, dobře. Akorát jsem se špatně vyspala. Už to se. Kdo vás může rozsmutnit, nebo? Koci. Myslím, že jediné, co mě úplně nejvíce štve. Chráníte přírodu? No. Vyhazujete papírky nebo něco do lesa? Ano. To jsem nějaký přírodní vědec, nebo co? Máte ráda svoje kamarády? Ano. A kterého nejvíc? Hodně. 3, No, 4, že určitě víc. 5. Já nevím. Nedívejte se na mě takovým pohledem. Je to... No, další nic. No. Chodíte do shopping parku? Ano. A koupila jste si tam něco? Ano. Chodíte na kafe? No. Takže to byl... No, nikdo.